Bioskop uvádí. Emma, Max, Frank. Potřebuješ postrčit. A Fej. Nebuď takovej strašpitel. Hele, já nejsem. Kdyby jsi uměl dupnout, nikdo by tě nebyl. Nemlad si bratra. Fej, o kopání se nic neřekla. Prostě normální rodinka. Abyste nedostal padáka. Každý řeší své malé problémy. Víš, jaký mám zrovna dneska den, Šajen? Den blbec? Přesně tak. Až do dnes. Haló? Je to půjčovna kostýmů u upíru? Tady je Drákula. Lid! No, jasně, sám Drákula. Tuhle ženu nyní proměníš v upírku. To jde jedině, pokud je ta osoba nešťastná. Baba Jaga pomůže, zakleje vás. Ta teď podle mě fakticky čaruje. Proč nejdou sundat? A já mám zase chlupy. Tati? A najednou mají... Je to táta. Celá jiné problémy. Jsem ošklivá čarodějnice. Sama jste chtěla být nešťastná. Jedině pokud budou šťastní, stanou se zase lidmi. Já vypadám jako 3000 let stará sekaná a táta jako obří prdící ňouma. Příšerákovi. Vlastně u něj nic novýho. V kinech od 2. listopadu.